Tak, Griswold, vezu auto na protiúčet. Rozluď se s tím krámem rasy. Nashledanou. Je to nervák, co, Rasty? A co tati? Kupovat nový auto. Nemůžeš si dočkat, co? Ahoj, jede. Rád vás vidím, pane Griswolde, jak se vede. Ty seš Ruby, ne? Rasty. No jo, jasně. Už se nemůže dočkat. Takže přivezte ten auták. Jo, ten chlápek ho zrovna před chvilkou odvez. Dobrá, jdem na to. Prima. Trochu jsme se obávali, jestli už máte to nové. Totiž ráno vyrážíme do Kalifornie na prázdniny, celá rodina, do Woliverdu. Do Woliverdu, to je skvělé, Clyde. Clarku. Tak, tady je. Kde? Přímo tady, ten station. Tati, tohle auto si neobjednal. Jen klid, Rasty. Ede, tohleto auto jsem si neobjednal. Jasně jsem si objednal arktickou mod, super sporták s autorádiem a různým speciálním vybavením. Vy jste si neobjednal hráškovou metalízu? Hráškovou metalízu? Ne, arktickou mod. Sporták, vždyť to ani není ten model. Asi máte pravdu, to nebude to auto. Tohle je nová královna silnic, rodinný nákladák, je to vážně skvělý automobil, podle mě je podstatně lepší než celý sporták, ale co bych pro vás neudělal, že? Davenporte! Hned tomu přijdu na kloup. Ano, pane Ede? Pan Griswold si objednal modrý sporták, kde je? To nevím, pane. Už vím, co se stalo. Vůbec nedošel. Ede, já nejsem žádný na hlavu padlej trouba, jasný? Takže chci svůj arktický modrý sporták a to hned, a jestli ho pro mě nemáte, jdu s tím kšeftem odum dál. Kde je mi starý auto? Rozčililo mě to jako vás, věřte mi. Davenporte! Skoč pro auta pana Griswolda, přivezl jsem zpátky. Já vám to auto seženu, to není problém. Problém je, že to může trvat 6 týdnů. No ale musím vám říct, pane Griswolde, že jestli chcete vést rodinu přes celý státy, měl byste to udělat v tomhle autě, v královně rodinných nákladáků. Teď se vám možná nezdá, ale až se v něm svezete. Nemám zájem. Chci zpátky svý starý auto, jasný? Na tenhle trik vám neskočím. Ani náhodou. Jdeme, Rasy.